Audiotéka uvádí audioknihu Miloš Forman, Jan Novák Co já vím Co tě nezabije 25. března 1985 jsem seděl v jedné z předních řad pavilonu Doroty Chandlerové v Los Angeles. Měl na sobě smoking a dokonale vyleštěné boty. A kolem mě se to blištělo flitry na šatech, z nichž mnohé stály víc než automobil. Nominovali mě na Oscara za režii filmu Amadeus, filmové adaptace divadelní hry Petra Šefra, která pojednává o obdivně nenávistném vztahu dvorního skladatele při Habsburském trůnu Salieriho k Wolfgangu Amadeu Mozartovi. Amadeus byl můj devátý film. Předtím jsem režíroval čtyři filmy v Československu a čtyři v USA. Amadeus, podobně rozpolcený jako já, je americký film natočený v Československu. Znamenal pro mě letenku do Prahy po desetiletém exilu. V Československu v té době vládl tuhý totalitní režim, který mě, emigranta, nutně považoval za zrádce. Komunisti vydrželi u moci víc než 40 let a hodně ovlivnili můj život. Nebýt jich, asi bych neskončil za oceánem. Věřil jsem sice, že komunismus jednou padne, ale sotva se dalo čekat, že se toho ještě dožiju. Mí rodiče byli vlastenci a víceméně právě kvůli tomu zemřeli. Něco z toho kmenového pocitu prosáklo i do mě. A když jsem se najednou ocitl daleko od své země, kultury a také od rodiny, která uvízla v Praze, pořád mě to táhlo zpátky. Jsem natolik sentimentální, že nemůžu být dost dobře sám sebou když mě cokoliv odřízne od krajiny mého dětství a já si nemůžu ověřit vzpomínky na to, co mě utvářelo. Cítil jsem se podivně neúplný, i když jsem ztratil kontakt s místy, kde jsem dal svůj první gól nebo první pusu, kde jsem se naučil vařit guláš, kde jsem se prvně opil a kde jsem poprvé zakřičel stop. Spojení bylo přerušeno a já cítil podivné vákuum. Dlouho jsem se snažil do Prahy dostat, třeba jenom na pár dní, na krátkou návštěvu. Let moji obejmout, ujistit se, že vůbec ještě existuje. Ale až po deseti letech mi vyšel ten plán s Amádem. To jsem už přijížděl jako americký občan, který bude točit americký film, na kterém komunistická vláda vydělá americké peníze. Právě ty dolary byly hlavním důvodem, proč mě do země vůbec pustili. Přestože mě po celou dobu natáčení sledovali, mohl jsem se alespoň na čas podívat domů. A tak ještě dřív, než byl film Amadeus natočen, a dlouho před všemi těmi nominacemi, se mi ten film vyplatil. Samozřejmě, že se mi vyplatil i finančně. Byl vytvořen v nezávislé produkci na základě krajně neobvyklé domluvy mezi autorem Petrem Šefrem, producentem Saulem Zencem a mnou. Šefr dal do banku svou hru a filmový scénář. Já dva roky života a z veškerý základní kapitál. A vlastnictví dosud neexistujícího filmu jsme si rozdělili na tři díly. Celou tu transakci vymyslel můj agent, Roby Vešla se na pouhé dvě stránky obyčejného dopisu a právně neměla o moc větší váhu, než kdybychom si jednoduše plácli. Oscar přináší milionové zisky, takže Konkurence bývá mimořádná. S Amádem se měl proti sobě tři skvělé režiséry: Roberta Bentona, Ronalda Jeffa a Woodyho Elena. A navíc, jako by to nestačilo, jednu skutečnou legendu filmového umění. V roce 1984 vytvořil David Lean výtečnou filmovou adaptaci klasického Forestrova románu Cesta do Indie. Bylo mu 670 a z čistě sentimentálních důvodů by právě starý mistr měl být tím, koho si akademie vybere. Přesto jsem doufal ve vítězství, ale tak tajně, že bych to snad nepřiznal ani sám sobě. Krátce předtím jsem sice získal cenu Amerického združení režizérů, která s výjimkou dvou let předcházela Oscara po všech léta. Co tyto dvě ceny existovaly vedle sebe, jenže já si tu historickou statistiku vykládal leda tak, že se může stát cokoliv. Otíral jsem si spocené dlaně do hebkého potavu křesla a pokaždé, když se na pódiu zrovna nic nedělo, jsem si v duchu drmolil řeč, kterou jsem si pracně sesumíroval. Tohle smažení ve vlastní šťávě jsem si tu v pavilonu Doroty Chandlerové už prodělal několikrát. V šedesátých letech dvakrát neúspěšně, když mé filmy Lásky jedné plavovlásky a Hoří má panenko Nezískali Oscara za nejlepší zahraniční film. Ale taky jsem tu už vyhrál. V roce 1976 zde film Přelet nad kukačím hnízdem získal Oscara za nejlepší režii a nejlepší film roku. Z toho pamětihodného večera mi ale v hlavě zůstává podivný guláš dojmů a pocitu. Seděli tu tehdy vedle mě mý dva synové. Dvojčata Petr a Matěj, kteří zrovna přiletěli z Prahy a skoro celou tu událost prospali. Bylo jim dvanáct. A já je viděl poprvé po šesti letech. Takže jsem je vůbec neznal. A protože jsem se s nimi zrovna začínal seznamovat, vzpomínku na mého prvního Oscara zabarvují i pocity docela jiného, hlubšího rázu. A když tedy přišla nominace v 84. rozhodl jsem se, že tentokrát si svou roli v té velké hře na Oscara vychutnám co nejvíc. V životě jsem vždycky dělal všechno proto, abych vyhrál. Vůle k vítězství patří k mým základním hnacím silám a všímám si ji i u jiných. Když snad nejlepší sportovec všech dob, Michael Jordan, dokázal silou vůle a ryzím mistrovstvím dovést svůj basketbalový tým k nejvyšším metám a rozbrečel se štěstím. Podle mě ale ten pláč nevyjadřoval nějaké čiré štěstí, kterým se člověk nafoukne jako balon a stoupá k nebi. Spíš jsem v něm viděl šťastné zadosti učinění člověka, který konečně dosáhl svého úlevu, že všechna ta vleklá dřina je u konce a poznání, že příští vítězství bude ještě větší dřina. Bylo to tvrdě vybojované štěstí outsidera, který ze sebe vymáčkl. Co v něm bylo? A dočkal se odměny. Možná tady roubuju své vlastní pocity a svou ctižádost na někoho jiného, ale u mě vždycky platilo, že vítězství bývá stejně těžké, jak je nádherné, a jiná možnost, že neexistuje. Nikdy jsem se neuměl přenést přes chvíle zmaru. Tím nemyslím chvilky trapnosti, kdy člověk někde stojí a doufá, že se propadne do země. Těch jsem si užil dost a vím, jak to chodí. Pozornost se odvrátí a život jde dál. Jenže dělat na něčem dlouho, dávat do toho všechno, co v člověku je, okouzlit, dokopat, zmanipulovat lidi, aby do toho šli taky, a dokázat, že tomu taky uvěří, že se tomu taky upíšou, a pak najednou vidět, jak to zdechne na něčím psacím stole a provinilý hlas po telefonu samozvaný cenzor a lhář, prostřednictvím překladatele či prostřednictvím úsměvu vám sdělí šmitec. Tak tohle mě uvrhne do zimního spánku. Najednou nemám sílu ráno vstát. Dení světlo mě pálí v očích jako mídlo a já je od sebe nemohu odlepit. Když se zvedám z postele kolena s rosolu mi vypovědí službu a já se zhroutím zpátky ale pak se mým tělem rozline nepopsatelná záplava blaženosti. A bizarní je, že tenhle ten pocit je tak skvostný, že se mu žádné ovace blížních, žádné vavříny a odměny nemůžou rovnat. Ten večer si Amadou zvedl velice dobře. Peter Schaeffer už dostal Oscara za nejlepší scénář podle předlohy. Mary Abraham si odnesl poctu za hlavní mužský herecký výkon, a další oskaly jsme dostali za výpravu, kostýmy, zvuk a masky. Nakonec nastoupil na pódium Steve Spielberg, muž, na kterého jsem tak netrpělivě čekal a v ruce nesl obálku. Cítil jsem, jak mi stoupá tlak. Chtěl jsem, aby v té obálce bylo mé jméno. Ale zároveň jsem už nastavoval bradu úderu zklamání. Do tváře se mi vpalovaly reflektory a já si už chystal svůj rezignovaný úsměv a přitom jsem se soustředoval na ten kus papíru, který Spielberg vytahoval z obálky. A Oscara za režii získává... Nechal dramatickou pauzu. Během níž jsem se rozhodl, že toho Oscara vlastně ani nechci. Protože v Turánu jsem ucítil, jak do mě udeřil pohled sta milionů očí. Celá planeta civila na mě a já Vyděšen náhle představou všech těch neodbitných fotografů, vlezlých obdivovatelů a akademiků, v záchvatu paniky stuhl. Konečně Spielberg pohlédl mým směrem a přivolal mě k sobě. V tu chvíli se prout emocí přepnul a já ucítil záplavu hřejivého štěstí. Nádherný elektrický šok, který mě vymrštil ze sedadla a já pádil k pódiu a kolem mě se míhaly šmouhance dojmů. Neskutečný sál. Spielberg jako stín potřásajícími rukou. A pak už svírám v dlaních těžkého Oscara. Záruku nezávislosti. Dalších filmů, které si udělám po svém. Jistotu ještě svobodnějšího života. Řekl jsem víceméně to, co jsem si připravoval, ale už při proslovu mi ta myšlenka zase vrtela hlavou. Proč já? Proč zrovna já? Proč já musím mít takovou kliku? Už řadu let mě pronásleduje pocit, že si všechno to bláznivé štěstí, všechny ty pocty a ceny nezasloužím. A že na tomhle podivném kontě štěstí okrádám jiného o jeho podíl. Jedinou chabou odpovědí, která mě kdy v této souvislosti napadla, je věta, kterou kdysi kdo si řekl a která zní, co tě nezabije, to tě posílí. Možná tady je ten důvod. Možná proto zrovna já. A protože se na vítězství vždycky dost namakám, hned druhá věc, která mi prolítla hlavou, zněla asi takto. Tak jsem vyhrál. Fajn. Ale tím jsem taky skončil. Štěstí nikdy nevydrží. A v tu chvíli, vteřinu předtím, než na Ciferníku Deprese měla udeřit půlnoc, jsem si vzpomněl na starý český vtip. Manžel se vrátí nečekaně domů. Manželka na poslední chvíli stačí ukryt milence ve skříni. Celé dvě hodiny tam sedí, obklopen vůní parfémů, růžových olejíčků, výtažků květů orchideje a vzrušujícího pyžma, jasmínových mejdlíček a dětského pudru, různých zásypů a voných mastí. Nakonec se manželce konečně podaří dostat manžela z domu a milenec vyrazí ze skříně s výkřikem. Honem, prosím tě, nemáš tu někde aspoň kousíček hovna? Část první Čáslav. Němá opera. Nikdy jsem se příliš neohlížel zpátky do dětství. Ta doba pro mě zůstávala jen jakousi vzdálenou, absurdní vidinou. Podivnou směsicí děsivých, ale i nádherných vzpomínek. Narodil jsem se ve středních Čechách v městečku Čáslav, přímo na masivní dubové posteli svých rodičů. Psal se rok 1932. A ta postel stála v patrovém domku, který tvořil roh dvou prašných uliček nedaleko od místního nádraží. Okna zhlížela na jedné straně do malého parčíku se stříbrnými smrky a duby a na druhé straně na cihlové domky s béžovou omítkou, které stály za okrasnými ploty v zahrádkách s květinovými záhony a ovocnými stromy. Čáslav, jejíž historie sahá do 13. století, měla tehdy zhruba 10 tisíc obyvatel. Vedle velkého gotického kostela, kam chodívali katolíci, a menšího protestantského kostela, kam chodívala v neděli na bohoslužby celá moje rodina, tu k největším pamětihodnostem patří náměstí, zabírající plochu menšího letiště. Tady se za středověku šikovaly celé armády, než vyrazily do boje. A v tomto malém městě s velkým náměstím mě jednou jako čtyřletého či pětiletého vyvedli rodiče do jakéhosi obrovského sálu plného lidí. Muži měli kravaty, ženy roby, kouřilo se tu, povídalo, ozýval se smích. Jak jsme si razili cestu dlouhou řadou podél dřevěných lavic, byl jsem blíže jich naleštěným botám než slavnostním tvářím. Usadili jsme se, světla v sále zhasla a tmu protnul svazek ostrých paprsků. Vycházel z dírky v zadní stěně tak malé, že by jí snad ucpala mince. A rozšiřoval se v mohutný kužel světla, který na bílé plátno vpředu dopadal v podobě podivuhodných obrázků. Popelavé tváře, velké jako dům, otevíraly ústa zvící vrat a opět je zavírali, ale nevydali ani hlásku. Nebylo slyšet nic víc, než vrčení mašiny odkud si zezadu. Najednou se mi hotavý obraz ztratil a místo něj naskočilo na plátno náves s vesničany, kteří rovněž otevírali svá ústa, neslyšně jako ryby. V mžiku byli i oni pryč. Nahrazeni bílou stránkou, na níž se ve vlnkách not pohupoval text libreta. Za chvíli i toto zmizelo a vrátili si opět ty velké hlavy. To už se ale postupně kolem mě začínal ozývat zpěv. Proč bychom se netěšili? Proč bychom se netěšili? Když nám pán Bůh zdraví dá, Lidé vyseli očima na těch obrovských hrtech na plátně a zpívali. Nejprve potichu nesměle, ale brzy se osmělili a za chvíli už hlaholili z plných plic. To, na co jsme se dívali, byl dokumentární záznam opery Bedřicha Smetany Prodaná nevěsta. Ale byl to němý dokument. Zřejmě se předpokládalo, že hudbu si obecenstvo domyslí. Neměl jsem tehdy o existenci jakékoliv opery ani ponětí. Slýchával jsem si celý lidi zpívat v kostele, ale tohle bylo něco dočista jiného, zvláštního. A brzy za mnou vzlikla jedna dáma. O kousek dál popotáhla druhá. I pánové se opírali do zpěvu víc a víc a za chvíli už to brečelo, všechno, a celý sál se otřásal tou chytlavou melodií. V demokratickém Československu 30. let byli totiž lidi na měko, na lusknutí prstů. Za kopečkama v Německu Adolf Hitler žádal, aby pod jeho zprávu přešlo území s německým obyvatelstvem a hrozil, že jestli československá vláda nevydá Sudety po dobrém, vezme si je po zlém. Tu sobotní noc v 37. nebo 38. jsem netušil, že se filmové obecenstvo takhle chová z nějakých zvláštních příčin. Domníval jsem se, že takovéto kolektivní plačky jsou na programu Kina Pokrok večer co večer a moc se mi to líbilo. Byla to pro mě spíš legrace. Rodiče mě pak do kina pokrok vzali ještě jednou. Tentokrát se dávala Disneyova sněhurka a sedm trpaslíků a ten film byl pro mě jako zjevení. Ty nádherné barvy. Božská hudba, známý příběh, který se najednou zdál docela nový. Až jsem nevěděl, co dělat. A tak jsem dělal to, co ostatní. Řval smíchy, hýkal radostí, kousal se dortu, kleskal trpaslíkům, miloval sněhurku a strašně jsem chtěl, aby ta podívaná nikdy neskončila. V té době byl největší honorací města Čáslav jistý pan Pik, majitel továrny na mídla, která vyráběl i v podobě barevných figurek Disneyových trpaslíků. Už několik let jsem si umýval ruce profou, šmudlou, kejchalem, stydlínem, Tohle ale muselo okamžitě skončit. Napochodoval jsem domů a všem jsem nařídil, že na příště se trpaslíků nikdo v domě ani nedotkne. Sundal jsem je z poličky v koupelně a uložil je do ozdobné krabice. Všude jsem je tahal sebou. Často jsem zvedal víko, zálibně si je prohlížel a očuchával. Rodiná Bible Mnoho lidí z mého mládí je už po smrti nebo žije v cizině. Ale Čáslavský dům nám v rodině zůstal. Ten odřený kufr s rodinnými pamětihodnostmi, který k domu patří, má teď v péči rodina mého bratra Blahoslava. Skrývá se v něm i v kůži vázaná Bible. Její gotické písmo je už těžko čitelné, ale když člověk dolistuje až k nalinkovaným stránkám vzadu, objeví tam rodokmen, který si tam mý předkové poléta přimalovávali sahá až k počátku 19. století. Papír zežloutl a inkoust prvních vpisků vybledl do šedava. Kudrlinky starodávných rukopisů podávají ve třetí osobě holá fakta o životech pisatelů jména, data, narození, zaměstnání, bydliště a děti. Na jiného pak zbývá úkol, aby zápis završil stručnou zmínkou, kdy, kde a jak zemřeli. Rukopis vyjadřuje jejich povahy, i dojímavé sebevědomí, s nímž stlačují písmenka mezi řádky, aby vybylo dost místa pro generace, které přijdou po nich. Kdo byli ti lidé? Můj pradědeček býval vězeňský dozorce a dědeček, jehož jsem nikdy nepoznal, úředník na dráze. Měl osm dětí, z nichž nejstarší Rudolf Forman byl můj otec. Babička umřela krátce na to, co se jim narodil ten nejmladší, a tak měl tatínek plné ruce práce s výchovou bratrů a sester. U dětí zůstal i potom, nejdřív jako vedoucí skautského oddílu a nakonec jako učitel. Když dosáhl titulu, našel si místo v učitelském ústavu v Čáslavi, kde vychovával budoucí učitele základní školy. S matkou se poznali, když mu bylo už pomalu třicet. Můj nejstarší bratr Blahoslav se narodil šest měsíců po jejich svatbě, ale o tom, že by se bývali museli brát, se u nás nikdy nemluvilo. Další kluk, Pavel, následoval po dvou letech a já se narodil dvanáct let po Pavlovi. Léta jsem důmal, co jsem vlastně zač. Jestli další omyl nebo pozdní nápad, prostředek usmíření nebo výtrysk druhé mízi? Ta obrovská mezera mezi mnou a mými bratry mi byla vždycky podezřelá a nakonec jsem se dozvěděl, že pro ní opravdu existovalo dosti dramatické vysvětlení. Matka byla nádherná, činorodá, energická, ženská, s černýma očima a smyslem pro kšeft. Byla o 9 let mladší než otec a většinu svého elánu investovala do letního hotýlku, který rodiče postavili na břehu jezera v severních Čechách. Malebné zákoutí uprostřed borového hájku asi 20 metrů nad hladinou vybral otec. Bylo to jeho místečko, kam od dětství jezdíval tábořit. Jezeru se odedávna říkalo Velké jezero, ale otci ten název připadal moc fádní. Napsal článek do místních novin, v němž navrhoval, aby se jezero přejmenovalo podle slavného romantického básníka, pro něhož se stalo inspirací k jeho nejlepšímu dílu. Místo začínalo zrovna zdáhnout jako módní letovisko. Nápad se uchytil a od té doby se mu říká Máchovo jezero. Se stavbou hotýlku se začalo v roce 1927 a byl to bezesporu největší podnik v životě mých rodičů. Nazvali ho rud, a v místě, kde je dnes chat, srubů a letovisek, jak na seto, šlo o jedno z prvních zařízení tohoto druhu. Čtrnáct pokojíků se pronajímalo na týden či na měsíc. Byla tu kancelář, jídelna a k hotýlku patřila i malá cukrárna. Dům se na zimu zavíral a sezóna trvala pouze od června do září. Vždy v květnu opustila maminka mužskou část rodiny a šest hodin se trmácela vlakem z Čáslavy k Máchovu jezeru, přičemž musela dvakrát přestupovat. Odemkla dům, vyhnala myši, které se tu uhnízdily na zimu, vymetla pavučiny, smetla z parapetů závěje zdechlých much, vybalila prostěradla a talíře, nechala vymalovat interiér a najala cukráře. Začátkem července, když skončila škola, jsme se za ní my kluci s tatínkem vypravili. A tam jsme vařili hostům, prodávali pamlsky kolem doucím, opravovali, co bylo třeba, chodili po lese a koupali se v jezeře. Byla to nádherná léta a navíc to vynášelo. Do emigrace se nejede. První velký předěl v mém životě nastal krátce na to, co přišli Němci a otec učinil své osudové rozhodnutí. Na podzim roku 1938 získal Hitler po mnichovském diktátu Sudety a všem bylo jasné, že je pouze otázkou času, kdy zhltne i zbytek osekaného Československa. Naši staří rodinní přátelé Koukolovi odjeli do Švédska a do Anglie, kde měli nějaký majetek. Brzy nám vzkázeli, abychom se vypravili za nimi, že nám v začátcích pomůžou. Nabídli naší rodině nový, pohodlný život v cizině. Matka by bývala odila i hned, ale otec byl zásadně proti. Neopustí přece svou zemi, když je jí nejhůř. V Čáslavi se narodil, v Čáslavi žije a v Čáslavi i umře. Já zrovna začal chodit do školy, takže na můj názor se nikdo neptal. O té nabídce jsem se dozvěděl až po válce. Rodiče mě zapsali do učitelského ústavu ve městě, kde otec učil učitele, kteří učili mě. Takže mé vzdělání bylo naprosto pod otcovskou kontrolou. Když si dnes tatínka vybavuju, vidím ho jako obra, který se tyčil vysoko nade mnou. Vždycky jsem na něho koukal maximálně tak z úrovně kuchyňského stolu. Ve svých 50 letech byl dost starý na to, aby byl mým dědečkem, ale jako nadřízený všech mých učitelů Měl u mě dvojnásobnou autoritu. Choval se ke mně laskavě, i když poněkud odtažitě, ale o mé učení se zajímal do všech detailů. Chtěl vždycky vědět, co zrovna probíráme, a já mu to docela rád vyprávěl, zatímco on mi pozorně naslouchal. Mí učitelé byli jeho žáky a zřejmě jsem tak trochu fungoval jako domácí inspektor. Na příchod Němců do Čáslavy si nevzpomínám. Jen vím, že se to muselo stát krátce po mých sedmých narozeninách. Najednou tu prostě byli. Jednoho jarního dne v roce 1940 vstoupil ředitel školy do naší třídy a protože se tak stalo poprvé, rozhostilo se v místnosti takové ticho, že by bylo slyšet upadnout na zem špendlík. Zašeptal něco do ucha učiteli a namířil si to rovnou k mé lavici. Miloši, pojď se mnou ven, řekl mi tiše. Následoval jsem ho ke dveřím po chodbě a vzhůru po schodišti, kde na odpočívadle stál můj otec s dvěma muži v kožených kabátech. Otce jsem výdal ve škole pořád a tak mi ta situace nepřipadala nijak zvláštní. Vystoupal jsem po schodech k němu a on mi vyšel pár kroků naproti. Pohladil mě po vlasech, takže mě bylo hned jasné, že se něco děje, i když jsem netušil, co. Mluvil ke mně úplně stejně jako vždycky, ale v jeho chování bylo něco podivného. Nezlobil si? Ne. Mamince řekni, že je všechno v pořádku, ano? Ano. Máš na zítřek nějaké úkoly? Mám. Máš všechno připravené na hodinu pana profesora Jiráska? Ano. To rád slyším. Pak jsme tam chvíli jen tak stáli. A mě vrtalo hlavou, proč mě táta nechal vytáhnout ze třídy kvůli věcem, o kterých budeme mluvit určitě i při večeři. Chvíle se prodlužovala. Najednou jeden z těch mužů v kožáku řekl něco německy. Nerozuměl jsem mu, ale znělo to vlídně. Otec mě opět pohladil a podal mi obálku. Dej tohle mamince a řekni jí, že je všechno v pořádku a že se co nejdřív vrátím, rozumíš? Ano, tatínku. Pak se otec s těmi dvěma pány vydal po schodišti dolů. A já s panem ředitelem jsme je sledovali z výšky odpočívadla, jak se vzdalují. Jak se opírají do těžkých vstupních dveří a vycházejí ven. Dveře se za nimi pomalu zavřely a já čekal, až ředitel něco řekne, jenže on tam dál stál a zíral na výplň dveří. Tak si zbal věci, Miloši, řekl nakonec. Musíš mamince odnést ten dopis. Srdce mi poskočilo radostí. Můžu domů? Tatínek přeci říkal, že je všechno v pořádku, takže není o co se strachovat a přede mnou je celý volný den. Pádil jsem do třídy a poškleboval se spolužákům, když jsem si ukládal knihy do tašky. Vzal jsem to domů co největší oklikou. Šoural se co noha nohu mine, jen abych si tu náhlou svobodu co nejvíc vychutnal. Město jsem v téhle denní době neznal a všechno mi připadalo zajímavé, takže jsem si dával pořádně na čas. Dodnes vidím tu náhlou změnu v maminčině tváři, když dopis otevřela. Stuhla a na smrt zbledla. Pak se dala do tichého pláče. Byl jsem z toho celý pryč. Ničemu jsem nerozuměl. Tatínek přece říkal, že je všecko v pořádku, tak proč ten pláč? Co stojí v tom dopise? Matka mi neřekla, že otce zatklo gestapo. Řekla mi jen, že bude pár dní pryč, ale že se určitě vrátí. Možná tomu opravdu věřila, kdo si ji namluvil, že se takové věci stávají a že gestapo lidi jen vyslechne a brzy propustí, takže za pár dní bude určitě otec z gestapátského vězení v kolíně zase doma. Ten někdo se jí snažil trochu uchlácholit, ale maminka se k té mizivé naději upěla celým srdcem co jiného jí zbývalo. Druhý den mě nechala doma a místo do školy mě odvedla na nádraží. Tatínek se nejspíš z kolína vrátí vlakem, tvrdila. Musíme mu jít přece naproti, kdyby přijel. Čáslavské nádraží nebývalo nikdy příliš frekventované. Je tu pár nástupišť překlonutých lávkou. Každý den jsem z kolína nejbližšího železničního uzlu přijížděli tři vlaky Organizaci železnice převzali Němci a tak lesknoucí se černá parní lokomotiva z pěti vagóny v barvě kaky přijela vždy na minutu přesně. Maminka mi svírala dlaň, zatímco lokomotiva se za skřípěním zastavovala. Dívali jsme se, jak vedoucí soupravy vyhazuje na peron pytel s poštou. Dívali jsme se, jak se otevírají dveře a z nich vystupují pasažéři. Nakonec z vlaku vyskočil poslední a my tam tak stáli pořád dál, i když se všechny dveře opět zavřely. Lokomotiva si zlobně odfrkla oblakem páry a vyrazila směrem k východu. Stáli jsme tam a zírali, jako by tatínek mohl být pořád ještě uvnitř. Takže si zdříml a zmeškal svou stanici a teď zatáhne za ruční brzdu a vyskočí ven. Ve čtyři přijede další, řekla maminka a kráčeli jsme zpátky domů. Ale ani tenhle vlak tatínka nepřivezl, a večerní taky ne. Čekala nás dlouhá noc a další tři vlaky na zítří. Byli jsme u všech, tatínek nepřijel. Nespomínám si, že bych v těch dnech vůbec chodil do školy. Připadá mi, jako bych nekonečnou řadu týdnů doprovázel matku denně na nádraží. Což zřejmě nebyla pravda. Snad jsem tam chodil až po škole, nebo už začaly prázdniny. V každém případě se otec neobjevil, a mě už ty nezáživné cesty na nádraží začaly nudit. Už jsem nečekal vedle maminky, až vlak zastaví, a všichni vystoupí. Hned, jak jsme přišli, vyběhl jsem po schodech nahoru na lávku, a postavil se nad hlavní kolej. Ani pasažéry se moc neskoumal, čekal jsem tam nahoře, až vlak projede pode mnou a roztřese tu rezavou železnou konstrukci, na které jsem stál jako by ta hlomozící, funící, skřípějící železná bestie projížděla skrze mě a zahalovala mě do oblaku čmoudu, který čpěl sírou a uhlím. Lnul vlhce ke kůži a na tváři zanechával mastný povlak sazí. Stál jsem v tom oblaku a když jsem se podíval pod sebe na ubíhající střížky vagónů, náhle mi připadalo, že se nepohybují oni, že to já se na tom železničním mostku řítím vpřed, a vznáším se přímo nad nimi. Vždycky chvíli trvalo, než kouř zmizel. Popravdě řečeno, pasažéři se vždycky vytratili rychleji než ta těžká, sírovnatá deka čmoudu. A pokaždé, když se kouř rozplynul, stála na vylidněném peroně maminka sama. Ty naše denní pouti na nádraží trvaly asi tři měsíce. Staly se jakýmsi matčiným, soukromým rituálem. Naraz však ustali, když přišla zpráva, že otce přemístili z kolína do vězení v České lípě, ale život musel jít dál, takže já se vrátil do školy a maminka začala vyhlížet listonoše. Přicházel pouze jednou denně a tu a tam přinesl i list od tatínka. Před tehdejšími vánocemi jsem napsal úpěnlivý dopis Ježíškovi, aby mi tatínka vrátil domů. Matka se zase za otců v návrat usilovně modlila. Ale ani dopis, ani modlitby nic nezmohli. A tak nám nezbylo, než schánět jídlo, které jsme párkrát do roka směli otci v balíčku poslat, i když jsme sami neměli nazbyt. Můj život za války nemá nic společného s tím, co člověk vydává ve filmech nebo o čem čte v knížkách. Zažil jsem pár momentů lepkavé hrůzy, ale to byla jen intermeca v nezáživném rytmu všedního života. Protektorát Čechy a Morava si uchoval i svá tradiční atletická mistrovství a jeden borec byl z Čáslavy. Jmenoval se Jaroslav Oliva a stovku dokázal uběhnout za 11,1 desetina vteřiny. Ve finále skončil beznadějně poslední, ale i tak to byl šestý nejrychlejší muž v zemi. Takže kdykoliv jsem ho pak zahlídl kráčet u nás po ulici, přešel jsem na jeho chodník a stydlivě ho pozdravil. Vzpomínám si, že jsem v té době toužil bydlet ve městě, kde jezdí tramvaje. Zřejmě mi tak učarovala nějaká fotografie Prahy a já denodenně snil o tom, jak v plné jízdě naskakuju na plošinu červené tramvaje nebo z ní vyskakuju na dožbu ulice. Nepřestával jsem vyzvídat na dospělých, jak veliké musí být město, aby mohlo mít tramvaj. Ale oni buď to nevěděli, nebo mluvili v hádankách. Nakonec jsem narazil na jednoho strýce, který mi dal přímou odpověď. Tramvajové koleje se vyplatí postavit pouze ve městě, které je delší než pět kilometrů. Hned při první příležitosti jsem odkrokoval délku hlavní třídy, která v kliky hácích protíná celé město. Začíná na vyvýšenině na západním konci, spadá dolů, překročí železniční dráhu, vyšplhá se na náměstí a pokračuje východním směrem. Změřil jsem ji několikrát, ale ať jsem kroky zkracoval, jak chtěl, nikdy mi to nevyšlo na víc než 4,5 a kilometru. A tak jsem pochopil, že je pro mě naše městečko malé a že ho jednou budu muset opustit. Vejce a kameny Během války rekvírovali Němci na okupovaných územích, co mohli, aby měli čím vyživovat armádu. Vedli přesné účetnictví, o všech zemědělských zvířatech a všechna vajíčka nad určitou kvótu se musela odevzdávat eráru. Tím ovšem problémy nekončily, neboť se stávalo, že podvyživené slepice nedokázaly ani tu předepsanou normu naplnit. A pak se muselo chodit po úřadech a vysvětlovat a schánět potvrzení a razítka, protože tyhle naturální daně, to byla zatraceně důležitá věc. Stačilo chovat si na černo prase a hrozil trest smrti. Ze všech domácích zvířat jedině slepice liliputky nepodléhaly registraci. Jejich vajíčka jsou tak malá, že ani Němcům posedlým účetnictvím se nevyplatilo je rekvírovat. Když tatínka zavřeli, silně se nám stenčily příjmy a proto maminka za poslední peníze nakoupila šest liliputek a jejich miniaturní vajíčka jsme jedli každé ráno k snídani. Začala i šít a brát nocležníky. Když ani to nestačilo, Musela prodávat všechno, co mělo nějakou cenu. Oháněla se ze všech sil, pomohli i příbuzní, takže jsme stále mohli otci do vězení posílat něco na přilepšenou. Maminka zvládala tu tíživou finanční situaci s obvyklou razancí a důvtipem a jednoho dne se rozhodla zachránit zhotílku na Máchově jezeře, co se dá. Dům byl zabedněný, ale pořád v něm bylo ještě pár ceností. Koncem podzimu v roce 1941 jsme se tedy na Máchovo jezero přestěhovali. Začal jsem tam chodit i do školy a mohl jsem si tam odvést i svého psa. Byl to hrubosrstý jezevčík, kterého jsem dostal od Ježíška poslední rok, kdy jsme ještě jako rodina byli všichni spolu. Vzpomínám si, jak tehdy tatínek usedl k piánu a chystal se s celou rodinou zpívat koledy, což byl štědrovečerní zvyk, který jsem vášním jen nenáviděl, protože jen oddaloval tu krásnou chvíli, kdy se začnou rozbalovat dárky. Tatínek zvedl víko, zahrál první akord a vyloudil z drása drásavý jek. Chvíli mi trvalo, než jsem si uvědomil, že ten děsivý zvuk nevychází z piana, ale z krabice, která ležela tatínkovi u nohou. Ten jezevčík byl nejlepší dárek, Jaký jsem kdy k Vánocům dostal? Pojmenoval jsem ho Rek a stali jsme se velkými kamarády. Když jsme se přestěhovali do Rut, nehnul se ode mě ani na krok. Za války bylo Máchovo jezero podivnou končinou. V Sudetech nezůstala jediná česká škola, takže se musel chodit do německé. V níž mě učitel vykázal do poslední lavice: Německy jsem neuměl. Žádné z dětí jsem neznal. A tak jsem tam jen tak seděl a snažil se pochytit, o čem je řeč. Celá třída třeba vyprskla smíchy a já nevěděl, proč. Ještě štěstí, že si mě nikdo nevšímal. Stýskalo se mi po Čáslavi. Myslel jsem na to, co asi dělá Rek. Pak konečně zazvonilo a bylo po vyučování. Šel jsem domů cestou, která se kroutila mezi vysokými borovicemi. Loudal jsem se, kopal do šišek a díval se do země. Když mě z ničeho nic bodla v rameni prudká bolest. Jak jsem se ohlédl, od kmene stromu těsně vedle mě se odrazil velký kámen. Deset metrů přede mnou stálo šest německých kluků z naší třídy a mlčky svíral v rukou šutry. Nejmenší z nich se najednou napřáhl a hodil jedním po mě. Netrefil se. A tak se rozmáchl další. Podařilo se mi uhnout. Opodál stálo hejno holek a přihlíželo. Vše probíhalo v naprostém tichu. Nikdo z nich na mě nekřičel ani mi nenadával. Jejich obličeje byly soustředěné a vážné. Tvrdě po mně řezali kameny, ale nebyla v tom stopa nějaké emoce. Chovali se, jako by vykonávali úkol, který jim kdo si nařídil. Jako kdyby provozovali nějaký experiment. Byl jsem z toho zmatený a nevěděl, co mám dělat. Jen jsem tam stál a uskakoval před jejich střelami. Nikdo z nich proti mě nevyrazil, aby mě zmlátil, ale s kamenováním nepřestávali. Nakonec jsem to koupil jedním velkým balvanem přímo do břicha a odpotácel se domů, kde jsem mamince ukázal obrovskou modřinu. Moje matka byla ženská, která se jen tak nedala. Příští ráno mě nechala doma a sama se vydala za učitelem. Když se vrátila, řekla mi jenom, že už se nemám čeho bát. Nic podobného se mi už nikdy nestane. Učiteli o tom ujistil a ona mu věří. A tak jsem se další den do školy zase vrátil. Nevěděl jsem, co můžu očekávat. Nikdo ve třídě se na mě ani nepodíval a nic se nestalo. Pochopil jsem, že jsem pod učitelovou ochranou a že se učitele všichni bojí. Seděl jsem v lavici a počítal. Matematika byla jediný předmět, kde jsem se měl čeho chytit. Ze školy jsem šel stejnou cestou mezi borovicemi jako minule. Pospíchal jsem. Rozhlížel jsem se kolem sebe, ale nikdo mě už neobtěžoval. Uplynulo několik dní. Ve škole vše probíhalo bez problémů, až na to, že jsem se nudil a cítil jsem se moc osamělý. Spolužáci se chovali, jako bych snad ani neexistoval. Maminka se mě pokoušela naučit trochu německy, ale já toužil po jediné věci. Vrátit se co nejrychleji domů ze školy a jít si hrát s rekem. Byl to můj jediný kamarád na světě a já jsem k němu cítil čím dál víc připoutaný. Jednoho rána nás vzal učitel na vycházku do přírody. Přecházeli jsme přes vratký a kluský dřevěný mostek, kdo si do mě ze zeru strčil a já skončil v ledové tříšti potoka. Učitel zuřil. Kluky, co šli za mnou, bez výjimky sfackoval a mě poslal domů, abych se převlékl do suchého. Pospíchal jsem domů, mokré šaty mi přimrzaly k tělu a v botách mi čvachtala ledová břečka. Do německé školy jsem se už nikdy nevrátil. Když jsem došel do hotýlku Rut, zastihl jsem matku, jak zuřivě nadává Rekovi. Sudety se mu zajídali stejně jako mě, což dal najevo tím, že německému pošťákovi roztrhl nohavici. Prostě jsme sem do kraje nějak nezapadli. A tak maminka nejprve ukryla příbory a pokrývky, Nasedli jsme do vlaku a vrátili se do Čáslavy. Zase jsem byl mezi starými kamarády, ale na Reka jsem nezanevřel a trávil s ním spoustu času. Jenomže nám začínal čím dál víc lézt do rozpočtu. Já bych se klidně uskrovnil a často se mu dal nažrat ze svého, ale to se mamince nelíbilo. Liboval jsem si, že Reky je zevčíkané třeba Bernardin. Jednoho dne ale Reka hlad přemohl. Byl zrovna doma sám a podhrabal se pod plotem do kurníku. Neušetřil ani jednu z našich laliputek. Ten masakr se nedal ničím obhájit a mamince byla celá věc rázem jasná. Hned druhý den se dostavil jakýsi sedlák s křivými zuby z nedaleké vesnice, kterého jsme tak trochu znali. Matka mi věrvala reka z náručí a dala mu ho. Pral jsem se a křičel a všechny nenáviděl, ale byli silnější, takže rek byl nakonec vyhandlován za novou várku Liliputek. Přiznám se, že ztráta reka byla tím nejtraumatičtějším zážitkem mého dětství. Když mi ze života odešel táta, přetrvával dál jako jakási bytost za vzdáleným horizontem. Netušil jsem, co se s ním děje, ale někde nějak existoval. Mluvili jsme o něm, posílali mu balíčky, slavili jeho narozeniny. On ke mně promlouval svými dopisy a tak se citový dopad jeho zmizení zvláštním způsobem rozchodil. Je paradoxní, že všechny velké ztráty mého dětství mají nádech jakési otupilosti. Postupné rezignace. Zatímco, když mě otrhli od jezevčíka, cítil jsem čiročirou bolest. Fyzicky jsem se o něj pral ze všech sil. Se svou matkou, kterou jsem miloval. A nakonec mi ho stejně věroval nějaký cizí člověk kňučícího reka si vrazil do podpaždí a odnesl ho navždycky pryč. V jakém světě jsem se to ocitl? Ve světě, kde jsem pár dní na to vytřel střídkou chleba zbytky liliputčího žloutku stalíře a zatoužil po nášupu.